Ahoj Jiří, zahrajem si takovou hru. Vždycky ses vychloubal, že mé zkoušky jsou snadné a že se dají snadno obejít. Nyní máš šanci to dokázat. Žít nebo zemřít. Vyber si. Nechápu to, to je tak trapný, tyjo. Vlastně jsou to ti jednoduchý, tyjo, kdybych tam byl, jak to udělal úplně jinak. Řekl, kej, by tam mohli hodit ty nástroje, prostě úplně trapas, prostě to bylo. Jsou fakt dobrý. Případně, ty budeš mít příležitost si to vyzkoušet. No, kdyby to bylo takhle jednoduchý, tak koho to zajímá? Uvidí. Je tady někdo? Haló? Ne, ne, jdu zpátky. Sakra, kdo to zamknul? Musí tu být i jiná cesta. Nyní jsi u své první zkoušky. Jediná možnost, jak se odtud dostat, je přímo před tebou. Je třeba uvolnit napětí z kabelů, které drží dveře, tak, že sebe použiješ jako vodič. Jinak cesta zůstane navždy zavřená a ty tu zůstaneš navždy. Ne, ne. Dobře.
čekáte druhá zkouška. Pokud se chceš dostat dál, musíš naplnit tuto nádobu svou vlastní krví. Pokud neuspěješ, víš, co tě čeká. Takže fosilovna, je tady na číslo od své gorily, v životě nenapadlo. Pan, řek. Vítej, Jiří, u své poslední zkoušky. Tvá poslední zkouška je hádanka. A ta zní následovně. Všem věcem a lidem to náleží. A předtím někteří pohrdají. Hlaď to a zírej, dokud nezešíříš. Leč to žádné rány nebodají. Děti to zbožňují. Starci se bojí. Pany se radostí točí, když křičíš, ono to pláče, když zýváš, ono to spí, když směješ se, tomu na rty úsměv vyskočí. Co je to? U odpovědi na hádanku najdeš klíč, který ti otevře bílé dveře ke svobodě. Cože? Zběhně. Máš na to přesně jednu minutu. Jiří, pokud posloucháš tuto nahrávku, znamená to, že jsi v této zkoušce selhal. Vychloubal ses, že mé zkoušky jsou snadné a že se dají snadno obejít. Měl jsi možnost to dokázat. Nyní ses však přesvědčil o pravém opaku. Přežijí jen ti nejsilnější. A to ty. Evidentně nebyl. Dokázal si projít první zkouškou přes elektrické kabely, které držely dveře. Dokonce ses dostal i k druhé zkoušce a i přesto ses dokázal záhadně dostat. Ale ještě tě čekala třetí a zároveň poslední zkouška při cestě ke svobodě. A jak dopadla? Zvládl jsi. Opravdu jsi smyslel, že to zvládneš? Že dokážeš přežít? Nesplnil jsi třetí zkoušku. Prohrál jsi. Pro tebe to znamená jediné. Toto místo se stane tvým vlastním hrobem. A ty už nespatříš světlo svobody. Mám pro tebe ještě jednu otázku. Dokážeš zemřít se ctí? Tvá cesta je u konce, a to jednou pro vždy. Konec hry! Co nejde? Ne!
hra je u konce. Další oběť.